Vážení přátelé, dnes odešel náš milovaný přítel, léčitel Pavel Krincha, příjmením Vlastník. Stihli jsme vytvořit pouze dva rozhovory. Ale nyní jsme vděční, že zbyly alespoň tyto dva. Jeho způsob léčení je mi velmi, velmi blízký. A oba jsme se těšili, že mi postupně bude předávat své léčitelské zkušenosti. Pavel si velmi přál, aby jeho způsob léčení, aby jeho dar mohl obohatit a pomoci i ostatním lidem. Pavel byl nadšený z toho, že může předávat to nejlepší, co se za celý život naučil. Chápal hodnotu života, hodnotu zkušeností. A tak, přátelé, dovolte, abych zavzpomínal na světy a ráje, který Pavel zažil na své cestě poznání. Byly to zážitky, které mu prosvětlily celý jeho život a dali mu prožitek nekonečné boží lásky, jež proniká každým okamžikem. Pavel prožil mimořádný stav vědomí v mladých letech při nehodě, když se dostal do světa neomezené krásy, božské lásky a radosti, kde nebyl prostor ani čas, kdy láska a Bůh byly všude a zároveň nikde, kdy prostor byl naplněn láskou a štěstím, kdy světelné bytosti se spolu radovaly, kdy jednu z těchto světelných bytostí následně po mnoha letech poznal, že se narodila do tohoto projeveného světa. Pavel prožil neomezenou krásu a lásku, jež působila pro něj reálněji než jakákoliv zde na zemi žitá zkušenost. Svět Boha, lásky a porozumění, bez času a prostoru, byl mu skutečným domovem. Pavel říkal, že to je ten skutečný domov, to je jeho domov a že se těší domů. A dnes se stalo, že Pavel domů odešel.
Vnitřně jsem se ho ptal, jestli mám vytvořit tuto vzpomínku. A Pavel říkal, a to bys byl hodný. Přišla mi pak vize, že Pavel je doma ve světě neomezené boží překrásné lásky, porozumění, dobra a blaha. A srší na nás z lásky k nám tyto prožitky štěstí a světla. Pavel, jak jen by mohl, zaplavil by nás touto neomezenou láskou boží, krásy a svobody ducha, světlého štěstí a dobra. Všepronikající dobroty, lásky a porozumění. Všeprozařující krásy boží. V naprosté dokonalosti každého okamžiku, kde existuje jen přítomnost a láska. Kdy jsme v prostředí, které je dokonale krásné a přívětivé. Kdy jsme v kontaktu s vysokými světelnými moudrými bytostmi. Kdy každý kontakt s každou touto bytostí je nekonečně krásný a blažený. Každý kontakt s těmito světelnými bytostmi boží lásky je obohacením a štěstím. Každý kontakt s našimi učiteli je nekonečné štěstí. Dnes odešel do světla neomezené lásky náš Pavel, léčitel, Pavel Krincha, příjmením vlastník. Odešel do světa lásky a dobra, do boží náruče neomezeného štěstí. Do svého domova nekonečné lásky a dobra. A tento domov lásky a dobra šířil i na nás všechny, kteří jsme ho znali po dobu svého života ve fyzickém těle. On tu lásku boží na nás sršil a těšil se z ní. A my ti za to, Pavle, děkujeme. Srdečně ti děkujeme, že jsi tu s námi byl, že jsi splodil dvě krásné děti, že jsi vyléčil nesčetně našich bytostí a že jsi nás obohatil neomezenou boží láskou, jež si na nás předával. Dnes jsi doma v boží neomezené lásce a my ti chceme říct, že tě milujeme a přejeme ti to nejlepší na tvé cestě.
víme, že i ty nás velmi miluješ a děkujeme ti za to. Přátelé, přeji vám krásný požehnaný večer. Ať je vám lépe a lépe, ať Bůh vás provází v každém okamžiku.